příbuznej, nepříbuznej, já to dítě zabiju. Koukni, Gerete, prožívá teď příšerný trauma. Jak by bylo tobě, kdyby tvůj táta ležel ve špitále s infarktem? Jo, vůbec mě nepřekvapuje, že ho to chudáka kleplo, když má takovýhle dítě. To jsou tvý spodňáry, Špekoune? Ano, představ si, že jsou, Adame, ano. Neschováváš je náhodou pro slenici Simbu? Ne, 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 to ani ne, i když velký jsou, na to dost. Buď hodnej kluk a vrátě zpátky do prádla. Kdy se vrátí tvoje segra z nemocnice? Brzy, hele, koukni, uklidni se, Gerete. Za chvilku přestane blbnout, slibuju. Strejdo Normene, jestli je nemá pro slonici, tak mě napadlo, že je třeba schovává pro mrože. Jak jsi na to přišel? Protože jsou tlustoprdi a taky mají kníry. Tak mrož, jo? To je ohromně nápaditý, jo? Posaď se tu a dívej se s námi na film. Ten kluk má fantastický smysl pro humor. Mně to moc směšný nepřipadlo. Měl zpravdu, strejdo. Není moc vtipnej. Tohle, že jsem říkal? Pohotovej klučina. I když nejsi tak vtipný jako strejda Norman, jednu věc ti musím přiznat, Gerete. A jakou? Jsi daleko tlustší. Teď jsi mě teda dostal, Adame, to ti řeknu. A víš co? Udělej si pohodlíčko a pěkně se dívej na film, ha? Můžu se ti na něco zeptat, Gerete? Na co, Adame? Na film. To můžeš. Ty jsi... ten film už viděl? Jo. Tak mi řekni, proč jsi tak tlustej? No tak, Gerete, řekni mu, proč jsi tak tlustej. Já nejsem tlustej! Jestli si to myslíš, tak si ještě ke všemu blbej. Co to krásky v té prázdný makovici? Teď už tě mám pochr, ty příčernej malej cvikně a nadar. Čau, Anemarie. Jak je Denisovi? Dobře, ale ještě týden si ho tam nechají. Vůbec si nedovedu představit, že bych teď šla domů. Nemůžem tu zůstat přes víkend. Víš... Jo, jasně, že jo. Skvělý. Vezmeme si tlustou prdů v pokoj. Jo.